Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a dnes se podíváme na dlouho očekávané video o historii hráče Guardiana. Hned na začátek chci říct, že video je vytvořeno podle zahraničního videa od tvůrců z The Score eSports. Chci tím říct, že fakta jednoduše nezměníte a chápu, že pro spoustu lidí je příjemnější se na video podívat v češtině. Buď to proto, že nerozumí pořádně anglicky, nebo jednoduše nesledují zahraniční scénu. Proto také vytvářím podobná videa. Díky za pochopení a užijte si video. Jednou z věcí, která posouvá e-sport o tolik dále, je jeho dostupnost po celém světě. Avšak jsou země, kde je profesionálních hráčů více než jinde. Ladislav Kováč, známý jako Guardian, narozen v roce 1991 a pochází ze sousedního Slovenska. Řadí se mezi světovou elitu kompetitivního hraní ve hře Counter-Strike Global Offensive. Dokázal to také díky své 100% oddanosti právě ke Counter-Strikeu. Ale bohužel přes všechen čas a trpělivost, které této hře věnoval, však stále nevyhrál žádný major. Poprvé se s Counter-Strikem seznámil ve svých 10 letech, kdy jeho bratr vlastnil kopii této hry a okamžitě se to stalo něčím, čemu Laco začal opravdu rozumět. V roce 2001 to bylo všechno o staré na trojce se starými mapami. Když můj bratr přinesl CS-ko domů, začal jsem hrát 1v10 s nejtěžšími boty a cítil jsem se, že mohu dělat naprosto cokoliv, co dělat chci. I can shoot, I can do everything I want. Během následujících 8 let hrál jak jedna šestku, tak i Source. Po celou tuto dobu žil na Slovensku a hrál s tamními týmy. V té době také začal hrát s AVPčkem. Začal jsem hrát snipera, protože naše město nemělo solidního snipera, který by mohl doopravdy pomoct. Takže to je příběh za tím vším a jsem rád, že se tak stalo. Tým, se kterým hrál na International LAN, byl Reason Gaming a byl složený jak z českých, tak i slovenských hráčů. Jeho první LAN turnaj v Counter-Strike Source byl LAN 79 na French Tournaments. Spousta lidí si v té době myslela, že Reason Gaming cheatují, ale Guardian Source hrál, jako kdyby to byla jedna šestka. A to po necelém roce jeho působení v nové hře s novým gameplayem. Víš co, od jedna šestky si prostě chtěl hrát tu hru stejnou cestou. Prostě jako kdyby si chtěl wallbangovat a dělat podobné věci. Potom, co přišel na Global Offensive, se Guardian cítil v nových mechanikách hry ztracen a nový Counter-Strike se mu tedy prostě nelíbil, stejně jako většině tehdejších prohráčů. Hru zpočátku prostě neměl rád a dokonce přemýšlel i o tom, že by kvůli tomu vyměnil AVP za jinou zbraň. Kompletně jsem tu hru nesnášel, nevím ani pořádně proč, ale bylo tam spoustu odpadů jako například slepice a další věci. Ale navzdory všem těmto problémům nakonec Guardian tedy přece jen přešel na nejnovější verzi hry a způsobil své hraní zpočátku nezvyklému gameplay, naštěstí včetně jeho AVP skillu. Zajímavostí je, že i zpočátku své kariéry v Goučku hrál stále ještě s československým týmem, a to MyDHB. Jeho kariéra se následně měla posunout vpřed, když ho pod svá křídla nabral tým Virtus Pro v červnu roku 2013. V té době bylo Virtus Pro rusko-ukrajinský tým a Guardian neuměl rusky. Právě kvůli svým jazykovým bariérám byl v novém týmu nucen učit se rusky, a to za pochodu. S tím mu pomáhal Sergej Fox Stoliarov. Po měsíci příchodu Guardiana, Angel a Dosha odešli k Astana Dragons. Z toho důvodu byl Guardian nucen se opět přesouvat. Naštěstí se mu povedlo zazářit a získat si tak dobrou pověst. V roce 2013 byl na hltv.org označen za 10. nejlepšího hráče, a to celosvětově. Guardianův univerzální styl byl zaměřen na jeho schopnost rychle a přesně flikovat. V jakémkoliv případě buď to držel úhel defenzivně, nebo píkoval agresivně. Další jeho výjimící se schopností je neskutečně dobře zahrát jakkoliv obtížný klač. Potom, co hrál s mixem týmu společně s Edwardem, který byl také součástí týmu Astana Dragons, dostal Ladislav pozvánku do NATU s Windsor. Pro něj to znamenalo velikou změnu. Byl totiž doposud zvyklý na domácí scénu a mimo ní strávil jen opravdu málo času. Navzdory tomu se ale nakonec pro nadcházející roky stalo Navi jeho domovem. Na soupisce tohoto známého týmu byl v té době také Zeus, který je známý pro jeho pomalý a metodický styl hraní. Tato strategie Guardianovi umožňovala nacházet piky mezi tím, co jeho tým hrál okolo. Byl velice dobrý ve čtení proti hráčů a měl koule na to zakoalovat změnu taktiky, i když zbývalo pouze 50 sekund. Jeho prvním velkým turnajem byl ESL Major Series 1 v Katovicích. Bohužel se svým týmem se umístil na 13. až 16. místě, skoro po měsíčním bootcampu. Ale díky této příležitosti se ukázala okamžitá schopnost k odrazu. Tým Fnatic odmítli jejich místo ve Star Ladder Star Series 9. Udělali to po jejich nepovedeném turnaji v
Ukrajině. Avšak tady se mohli ukázat Navi s jejich novým týmem. Neprohráli ani jednu mapu a dvakrát porazili NIP a Titan. Tohle to bylo přesně to, co celou dobu potřebovali. Bylo to celkem speciální, protože tohle byl můj první velký event. Myslím, že se hrálo asi o 100 nebo 150 tisíc. Takže to bylo opravdu speciální. Pořád slyším ty CIS fanoušky, kteří stáli za mnou a fandili mi. Fans and everything like that, they stay behind me and cheer for me, so yeah. Na Majoru v roce 2014, který probíhal v Kolíně nad Rýnem, vypadaly dost odhodlaně a také neporazitelně. Poté, co se umístili na druhém místě ve skupině, narazili na Fnatic. Ačkoliv se zdálo, že tolik vytoužené vítězství se týmu přibližuje, Fnatic se stali vítězi ve třetím zápase a to poměrem 16-14. Fnatic go through after a hard fought battle, all three men. Navi dostali další šanci na DreamHack Winter 2014, kde také prohráli, a to 2-0 v semifinále s LDLC, kteří nakonec vyhráli celý DreamHack. A to bylo pouze 3 měsíce po původním majoru. O Navi se chvíli nemluvilo, ukázali se až na majoru v roce 2015. Jednalo se o ESL One v Katovicích. Poté, co zase skončili druzí ve skupině, dostali ty samé francouzské hráče jako v Kolíně. Tentokrát reprezentovali tým Envious. I'm glad we got to see the dust who that came out of Navi was inspirational and Guardian. Such a key figure. Po celé této sérii byl Guardian jediný člen, který měl pozitivní KD a tým bohužel vypadl ve čtvrtfinále. Navi sice měl svůj potenciál, ale stěží se umisťovali ve vyšších pozicích, ačkoliv na menších turnajích se umisťovali na prvních příčkách. Po turnaji se stal trenérem a analystou týmu Navi Starix. Přestal tedy hrát, aby se mohl stát analystou, trenérem a manažerem týmu. Mezitím ho nahradil Flamey. Guardian se v té době stal charakteristickým znakem, synonymem pro excelentního AWP hráče. Crazy idea. There's the shot, Guardian. It actually works. On společně s francouzským hráčem Kerim S, o kterém jsem mimochodem také dělal video a máte ho právě teď vpravo nahoře. Toto byla jména, která měla všichni na jazyku, když se řeklo nejlepší AWP hráč. Oba dva měli ale naprosto rozdílný přístup ke hře. Není pochyb, že byl vždy mezi top 3 nejlepšími AWP hráči na světě. V roce 2015 Navi obsadili první příčku v ESL Pro League 1 a Star Ladder Star Series 13. Oba turnaje patří mezi ty nejlepší na francouzském seznamu. Francie měla šanci na odvetu v dalším ESL One Majoru, který opět probíhal v Kolíně nad Rýnem. Navi opět vychytali tým Envious ve čtvrtfinále. Kenny S proti Guardianovi. Dva nejlepší vypaři na světě stály proti sobě tváří v tvář. Is he gonna try and go huge here? Kenny S on site, straight in his face, doesn't hit the nose go, doesn't hit the pistol! Oh, for the knife! Kenny S, would you believe it? The balls on that man to go for that play and make it 5-3 Navi. Výraznou dominanci na žádné z map sice neprokázal ani jeden z nich, Navi ale i tak prohráli 2-0. Bylo to další zklamání ze strany Navi. Další neúspěšný major. Během dalších 4 měsíců se týmu nepodařilo vyhrát ani jeden z turnajů. Další jejich šance zazářit byla tedy až na DreamHack Open, Kluyen a Poka. Znovu se dostali ze skupiny z druhého místa a i přes soupeřovou sehranost a kvalitní výkony dokázali porazit Luminosity a dostali se do semifinále, kde na ně čekali Ninjas i Pyjama. Navi byli nezastavitelní a porazili je 2-0 a díky tomu se dostali do finále, kde jim tým Envious znovu stál v cestě. Navi sice dominovali jejich první piknutou mapu Train, kde Envy měli zpočátku problémy. Envious však vyhráli první mapu 16-14 díky neskutečnému klači od Happyho. He's there for the clutch and it's gonna be Guardian now 1v2 to keep his team in this to go for overtime. Headshot and it's not gonna happen. Kenny is there to lock it down. Navi teď museli nějak vyhrát Cablestone, mapu, kterou skoro vůbec nehráli. Velkému tlaku jak sebe sama, tak fanoušků však podlehli a skončili na druhém místě s peněžní odměnou ve výši 50 000 dolarů. Tohle bylo nejblíž, co se kdy Guardian dostal k vítězství majoru. Prostě to bolí vidět, jak jsme prohráli finále. Samozřejmě, když jsi profesionál, tak nad tím přemýšlíš a vrací se ti ty vzpomínky.
You have the memories from it, so yeah. Poté byl Guardian zvolen jako nejúspěšnější hráč turnaje. To do this, Guardian taking down Happy, gonna go for the next shot, that's the bomb down! Zhruba o měsíc později vyhráli ve stejném složení Intel Extreme Masters 10 v San Jose. Jsem bez slov, tohle bylo poprvé, co jsme vyhráli jako tým. Hráli jsme jako tým a myslím, že jsme odvedli dobrou práci. Najednou měli konzistentně lepší výsledky a znovu jim byl na dosah Major. Během dvou měsíců v začátcích roku 2016 vyhráli jako tým 150 tisíc dolarů. V dalším turnaji Counterpit League Season 2 Finals doslova převálcovali Astralis ve finále. Tudíž s přicházejícím Majorem byli Navi označováni jako jedni z favoritů. Guardian měl však problémy se zápěstí. Myslím, že ruka byla zraněna již před Counterpitem. Nikdy jsem si neuvědomil, jak by to mohlo být špatné. Jako občas jsem měl bolest v zápěstí, ale vždy jsem si myslel, že mám jenom vyčerpanou ruku. Exhaustion, like I got exhausted in my arm or something. I used to play a lot of CS back then, like. Guardian tyto problémy ignoroval a pokračoval v hraní. Jeho zranění vyústilo v zápase proti Luminosity Gaming. Guardian se svůj handicap snažil kompenzovat jeho movementem, to ale nestačilo. Jednalo se o jeden z jeho nejhorších zápasů za celou kariéru a další promarněná šance k vyhrání majoru. Po pauze na léčení svého zranění mu lékař povolil účast na Dreamhacku Masters, a to v Malmo. Další velký event pro jejich tým a ve finále prohráli proti Luminosity Gaming 2-0. Další major, kterého se Navi účastnili, byl v Kolíně a skončili na 5. až 8. místě, což pro tým s tak dobrými výsledky bylo velkým zklamáním. Zde se předvedl nový mladý talent Liquidu, známý jako Simple. Po neúspěchu v Kolíně se vedení týmu Navi rozhodlo vyměnit Zeuse právě za Simpla, ale byla to změna, která tým úplně nenakopla. Myslím, že potom, co jsme kickli Zeuse, tak změna sestavy neproběhla tak, jak měla. Lineup didn't happen the way it should happen. Vzhledem k tomu, že Simple byl ale opravdový talent, byla to změna, kterou tým potřeboval. Skoro po 7 měsících znovu vyhráli, a to ESL One New York 2016. Ve finále v prodloužení porazili Virtus Pro a odnesli si odměnu ve výši 250 tisíc dolarů. Guardian nedokázal ovládat svoje emoce a před celým stadionem se štěstím rozbrečel. Byl jsem s tebou po dlouhou dobu, známe se spolu dlouho a vím, co to pro tebe znamená. Můžeš vyjádřit ve slovech, co právě cítíš fanouškům? Nejde to, jsem beze slov, ten pocit je úplně super. Důvod, proč jsem byl tak super emocionální, bylo proto, že jsem byl oddaný CSGO 24/7. Tohle byla Guardianova doposud největší výhra. Bohužel ani ta nedokázala zahojit všechny rány v týmu. Další špatný turnaj zažil na PGL Majoru v Krakově 2017, kde se nedostali ani do čtvrtfinále a byli vyřazeni týmem Fnatic. A jejich jediné dobré umístění v první polovině roku 2017 bylo na Adrenaline Cyber League 2017, a to bylo druhé místo ze 4 týmů. Guardian čelil velkému rozhodnutí, které vyústilo k jeho odchodu kvůli vnitřním problémům týmu. Guardian šokoval celou Counter-Strike komunitu, jelikož přestoupil skoro po 3,5 letech do týmu FaZe. Navi mi dali všechno, když jsem k ním přišel. Dali mi druh rodiny a žádali mě, abych zůstal. A měl jsem problémy, které jsem nemohl akceptovat, a vybrali za mě náhradu. And they chose someone else over me, so. Chvíle na to následoval Guardiana v přestupu do tohoto týmu i Olofmeister. Na soupisce tedy zněly jména Rain, Carrigan, Nick, Olofmeister a Guardian. Do you ever see? Viděl jsi se někdy hrát ve stejném týmu jako Olofmeister na vrcholu spolu s Nickem a teď i s Rainem? Představil jsi to někdy? Ne. Na rovinu je to něco, co jsem si nikdy nedokázal představit. Ačkoliv se složení, ve kterém na Dreamhack Masters Malmo 2017 nastoupili, zdálo silné, jejich snažení skončilo fiaskem. Na Elite Major Boston 2018 se pak ale FaZe dostali do finále proti Cloud9. Guardian exceloval, ale to bohužel nestačilo a skončili druzí. Jako jediný v týmu měl pak Guardian
opět pozitivní KD. Zas a znovu Guardian nedokázal vyhrát Major. Tým se z druhého místa otřepal a předvedli, co umí na Intel Extreme Masters 13, a to v Sydney, kde rozdrtili Astralis 3-0 a odnesli si 100 000 dolarů. Za měsíc ještě těsně vyhráli finále 3-2 proti Mouse Sports na ESL One 2018, kde bylo za první místo 100 000 dolarů. V druhé polovině téhož roku proti ním ve finále Epicenter 2018 stál Guardianův bývalý tým Navi. Face jim nedali šanci a dokázali jim, že jsou lepší, výhrou 2-0. Face si odnesli 150 000 dolarů. Na začátku roku 2019 Face následně ale znovu vyhráli proti Navi na Intel Extreme Masters 13, což byl Major v Katovicích 2019, kde ale ve čtvrtfinále prohráli výsledkem 2-0. Guardian si myslel, že jeho poslední tým předtím, než skončí s kompetitivním hraním Counter-Strike a odejde do důchodu, bude Face Clan. Ale v září minulého roku dostal nabídku od Navi, který v něm stále vidí potenciál. Bohužel v momentální chvíli není v aktivní soupisce hráčů. A i když Guardian nikdy nevyhrál Major, tak i přesto vytvořil několik nezapomenutelných momentů a ukázal, že z malého státu, jako je například Slovensko, se dá dostat do obřího světa Counter-Strike. Tohle je Guardian, jeden z nejlepších AWP hráčů na světě. A co vy, dámy a pánové, jaký moment Guardianovy historie se vám líbil nejvíce? Chcete další podobné video? Pište vašeho favorita, o kterém chcete vědět jeho minulost, dolů do komentářů. A nemusí to být přímo CSGO hráč. Video vytvoříme o hráči, který bude mít nejvíce lajků na komentáři. Budu moc rád za sdílení tohoto videa, aby i vaši kamarádi znali Guardianovu historii. Doražte někdy na Twitch stream, kde hrajeme často CSGO, takže pokud chcete, aby vás bolely oči z mého pleje, tak doporučuji. Nalezne toho v popisku videa. Každou neděli, krom zítřka, od 19.00 content neděle CSGO stream zde na YouTube, jinak než ho znáte u jiných tvůrců mnohem šíleněji a zábavněji. Sledujte Instagram pro herní novinky dne, IRL content a informace okolo mé tvorby. No a tohle to už je pro dnešek vše, já se s vámi loučím a uvidíme se opět u dalšího videa. Zatím, ahoj!